Subjekt SCP-205. Kategorie Euclid. Speciální zadržovací procedury. SCP-205-1 a SCP-205-2 jsou uchovávány v komoře 52 v oblasti 23 pod pravidelným dohledem ze sousední pozorovací místnosti. SCP-205-1 a SCP-205-2 musí být vždy napájeny elektřinou a otočeny směrem k bílému promítacímu plátnu na zdi naproti oknu pro pozorování. Komora 52 vyžaduje měsíční údržbu pro zajištění nepřetržitého provozu obou SCP objektů, jejich napájení a dálkového ovládání. Náhradní díly a žárovky jsou uloženy v komoře v rohu. Údržba je pozastavena vždy v posledním měsíc cyklu SCP-205, k němuž dochází každý rok v dubnu a říjnu. Jestliže dojde v komoře 52 k výpadku proudu, zůstane zatemněna a zapečetěna po dobu 30 dní před vstupem lokálních bezpečnostních jednotek a znovu zapojení elektřiny pro opětovné pozorování a zadržování. Během údržby je nutné, aby bylo vypnuto pouze jedno z párů SCP-205. Pokud oba objekty přestanou být napájeny nebo budou jiným způsobem nefunkční, musí být komora uzavřena po dobu 30 dní před vstupem lokálních bezpečnostních jednotek, znovu zapojení a získání zpět personálu zbylého v komoře. Testování a pozorování SCP-205 bude pokračovat do přesunu do trvalé zadržovací cely. Očekává na schválení radou O5. Popis. SCP-205 je pár reflektorů používaných při fotografování. Světlo vyzařované oběma lampami je pro SCP-205 jedinečné, protože prochází jakýmkoliv povrchem, který nemá bílé zbarvení. Jakmile toto světlo dopadne na bílý povrch, rozptýlí se a odrazí se jako normální světlo bez anomálních vlastností. Pokud světlo z obou lamp neprochází přes materiál, vrhá stín neznámé mladé ženy na jakýkoliv plochý bílý povrch, jako je například promítací plátno v komoře 52. Zatím není známo, jestli tento stín souvisí s někým živým či mrtvým, avšak zdá se, že stín opakovaně zobrazuje určitou řadu událostí vedoucích ke smrti této ženy. Stín nemění svoji polohu ani nestrácí ostrost, i když jedna nebo druhá lampa mírně posunuta. Lampy vrhají jen jeden stín, ačkoliv by fyzická osoba stojící před dvěma lampami vrhala dva stíny. Když jsou udržovány a napájeny stálým elektrickým proudem, projdou SCP-205 přes šestiměsíční cyklus končící každý rok 30. dubna a 31. října. Zahrnutí dalších dní během přestupného roku ani přerušovaná činnost lamp nemá vliv na změny těchto termínů, čímž se zdá, že je cyklus SCP-205 vázán na standardní kalendář, nikoliv na chod času. SCP-205 se vypnou vždy o půlnoci posledního dne každého cyklu. Každá osoba, která vstoupí nebo se nachází uvnitř komory 52, když jsou obě lampy vypnuty, je násilně napadena neviditelnými silami způsobem, který odpovídá osudu stínové ženy, bez ohledu na jakékoliv jiné zdroje světla v místnosti. Pokud se lampy vypnou na konci standardního šestiměsíčního cyklu, mohou být dálkově aktivovány pro okamžité ukončení nebezpečí a započnutí nového cyklu. Jestliže lampy přestanou z nějakého důvodu fungovat, komora 52 se stane nebezpečnou a musí zůstat zapečetěná po dobu nejméně 30 dní bez ohledu na stav samotných SCP-205. Během nebezpečné fáze bývá vybavení v místnosti často různě přesunováno nebo ničeno, ale i když se SCP-205 někdy sami přesouvali, nikdy se nepoškodili. Následuje přehled o cyklech. SCP-205. V prvním měsíci činnosti zobrazují SCP-205 nehybný obraz jedné ženy v provokativní póze. Přestože byly zaznamenány změny v póze a oděvu ženy, tato osoba se jeví ve všech cyklech zřetelná a shodná. Během posledního týdnu prvního měsíce se začne stín mírně pohybovat, jako by tato osoba přesouvala svou zátěž nebo se cítila nepohodlně. Bude možné spozorovat, jak si její vlasy a oblečení třepotá způsobem, který neodpovídá žádnému pohybu atmosféry uvnitř komory 52.
Ke konci prvního kalendářního měsíce přestane stín udržovat pózu a stráví dalších 8 hodin střídáním řady póz, naznačujících fotografování doplněné převlékáním a krátkými přestávkami, někdy včetně jídla. Po této relaci bude stín v příštích 5 měsících neustále v pohybu a bude zobrazovat pantomimou poslední dny života mladé modelky předtím, než bude brutálně zavražděna na konci cyklu. Stín ženy se nikdy neposune mimo hranice promítacího plátna. Stíny předmětů, u kterých se zdá, že na ně žena působí, se nezobrazí ani když jsou sebrány či přenášeny, a to včetně jiných osob v posledním měsíci cyklu, se kterými stín ženy interaguje. Ačkoliv je po každé cyklu mírně rozdílný, jsou pozorovány určité podobnosti. Zdá se, že tato osoba zobrazuje fotografování nejen tím, že se věnuje modelingu, ale také jako vlastní koníček. Její chování naznačuje značný sociální život, i když jen s trochou intimity, a které naznačuje raději život o samotě než s rodinou či partnerem. Avšak jedno naznačované setkání s neviditelným partnerem se udá ve druhém nebo třetím měsíci cyklu a přesně 66 viditelných intimních setkání se vyskytuje v posledním měsíci cyklu. Během posledního měsíce cyklu v dubnu a říjnu se objeví stíny odlišné od mladé ženy. Všechny tyto stíny mají nadprůměrně vyvinutou postavu a rohy vyčnívající z lebky. I když u nich nikdy nebyly spatřeny viditelné pohlavní orgány, ani při sexuálních projevech, které zabírají poslední dny cyklu. Nejprve se objeví jeden stín, který se ženou komunikuje způsobem naznačujícím setkání na večírku nebo na společenském setkání. Nezdá se však, že by si žena všimla neobvyklého vzhledu stínu a provozuje s ním řadu různých romantických interakcí. Rohatý stín se vrátí na večeři se ženou, vede tiché rozhovory a bude jí doprovázet na vycházkách. Jedna opakovaná událost zahrnuje představení rohatým stínem ženě další dva stejné rohaté stíny. Po druhém týdnu měsíce během jedné z vycházek žena pořídí fotografii jednoho, popřípadě více rohatých stínů, vždy pomocí nedigitálního fotoaparátu, který je shodný ve všech pozorování cyklu SCP-205. Po této události začínají viditelná intimní setkání mezi ženou a jednou z postav, přičemž se bude intenzita a frekvence zvyšovat do konce třetího týdne. Během posledního týdne měsíce se zdá, že žena poprvé od vyfotografování rohatých stínů vyvolá film ze svého fotoaparátu. Její reakce na fotografie je šok a zděšení a její další pohyby naznačují, že se pokusila utéct a najít úkryt za zamčenými dveřmi, pravděpodobně u ní doma. Zde se setká s několika instancemi rohatého stínu, který na ní po zbytek týdne bude útočit. Okolnosti silně naznačují, že byla při těchto útocích zabita, avšak útoky budou pokračovat do konce cyklu. V poslední den cyklu se jeden z rohatých stínů začne zvětšovat způsobem naznačujícím, že postava, která tento stín vrhá, se blíží přímo k lampám SCP-205. Nakonec zahalí všechny ostatní stíny a v tomto momentě se obě lampy fyzicky vypnou, bez ohledu na jakékoliv úpravy provedené za účelem zabránění zastavení provozu. Následuje dodatek. SCP-205-1 a SCP-205-2 byly objeveny ve vyrabované místnosti v motelu. Na místě nebyly nalezeny žádné stopy po hostu, až na získaný fotoaparát podobný zobrazenému v šestém měsíci cyklu SCP-205. Většina obsaženého filmu byla zničena. Incident 205-76B. Dne 28.10. vyhořela žárovka z SCP-205-2. Jeden z výzkumníků byl poslán do komory 52, aby vyměnil žárovku během jednoho z vrcholných útoků. Při otevření dveří do komory 52 přestaly všechny rohaté stíny ve své činnosti a otočily se ke dveřím. Výzkumník zavřel komoru a odmítl vstoupit pro provedení údržby. Stínové postavy nepokračovaly ve své obvyklé aktivitě po dobu přibližně 3 hodin. Incident 205-77. Dne 28.4. vybuchla žárovka z SCP-205-2. Stínové postavy zastavily veškerou svou činnost a podívali se na dveře od komory. Žádný ze zaměstnanců nebyl vyslán pro výměnu žárovky a komora 52 byla uzavřena a opuštěna po dobu 30 dnů dle postupu.
konec záznamu.